Ahoj, zdravím vás u dalšího videa. Dneska je 6. dubna, což znamená, že to je přesně týden, co jsem doma v povinné karanténě a ještě další týden mám před sebou. A já bych strašně ten čas chtěl využít k tomu, abych točil nějaký videa. Ale má to jeden háček, jsem uvězněný doma a proto člověk má jako méně možností vytvářet ten obsah, ale já bych ten čas chtěl využít a tak jsem si řekl, že to naopak obrátím ve svůj prospěch, to, že jsem tady uvězněný, a udělám si pro sebe takovou výzvu, takovou challenge, a to takovou, že od teďka 16 hodin 6. 4. do zítřka za 24 hodin se pokusím natočit film. Krátký film, není z dlouhýho, ale má to samozřejmě několik háčků. První háček je ten, ta lokace, což znamená, že mám k dispozici jenom byt, ve kterém bydlím. Druhý háček je ten, že chci, aby tam byl jenom jeden herec a tím hercem budu já. To znamená, že tam musí být jenom jedna postava. Třetí háček je ten, že nemám štáb a jediný štáb, který mám, jsem já sám. To znamená, že musím krom herce stvárnit i kameramana, režiséra, skript, tady světla, všechno si to prostě musím pohlídat sám. Samozřejmě mohl bych využít jako i přítelkyni, která by mi s tím mohla pomoct, ale já si to nechci úplně zlehčovat. Chci to fakt brát jako takovou výzvu. Další poslední věc je, že za těch 24 hodin chci udělat všechno. To znamená, že teď v ty 4 hodiny začínám točit tohle video. Mám tady takový zápisník, kam si občas píšu nějaký nápady na videa, na nějaký filmy, náměty, i na klipy třeba. A já si tím zkusím probrat, jestli tam najdu nějaký námět, který bych mohl rozpracovat. Ale každopádně od teďka za 24 hodin to musí mít hotový, sestřihaný a budu z toho dvě videa. To znamená, první video bude to, který točím teď, kde o tom všem povídám, kde ukážu i zákulisí, jak to točím, jak to připravuji, jak to střihám. A druhý video bude ten samotný film, který vydám potom. To znamená zítra večer, vy to uvidíte teda 7. večer, vydám tohle video a den na to, 8. vydám ten film hotovej. V technice se nebudu omezovat, využiju jakoukoliv dostupnou techniku, co tady mám. To znamená, že použiju svůj velký stativ na foťák, samotný foťák Sony A6500, k němu hlavně objektiv Sigma 18-35 1/8 a možná použiju i svůj soňácký širokáč, když bude potřeba. Potom klec k foťáku, abych na to mohl připevnit mikrák na snímání zvuku a hlavně monitor, protože se budu točit sám, tak abych se viděl. No a potom použiju jedno hlavní velký ledkový světlo a k tomu ještě jedno menší na baterky. To znamená, že první bod si můžu odškrtnout, technika je připravená a teď teda druhý bod, námět, scénář. Jdu na to. Tak, 3 papíry. Normálně bych ten scénář rozepsal trošku víc, ale jelikož mám fakt jenom 24 hodin, tak se s tím nebudu tolik babrat. A rovnou se do toho můžu pustit, já se jim schválně podívám, protože teď už vím, co budu točit. To znamená, že si můžu líp plánovat, kdy se do toho pustím. A jelikož je 17.20 a slunce zapadá podle telefonu 19.42, takže mám jenom chviličku do toho, než zapadne slunce. A kdybych začal točit teď, tak by tam to světlo bude haprovat. Takže já si počkám, až zapadne slunce, abych si to mohl všechno nasvítit umělé. Tím pádem budu mít rovnoměrné světlo, nebude se mi to měnit. Já se teď jenom podívám, co z toho, který záběry můžu začít točit už teď, abych využil ten čas, abych nečekal do 8 hodin. Takže já se podívám, co můžu začít točit teď. A vrnu se do toho. Jo, a mimochodem, tím pádem si už můžu odškrtnout scénář. Hotov. Tak, hlásím se zpět. Máme tady takový decentní časový skok, to protože je 21.38 momentálně a já jsem se naposledy hlásil někdy v 5. A to protože já jsem tak nějak jako doufal, že během toho celého natáčení budu točit ještě behind the scenes, to znamená, že vezmu ještě druhou kameru a budu točit to, jak točím. Ale už po prvních asi 2 nebo 3 záběrech jsem si uvědomil, že to je tak náročný. Že jsem si vzal jako velký sousto. Za prvý to natočit všechno takhle rychle. A za druhý si to všechno hlídat sám. Že jsem prostě žádný behind the scenes nestíhal točit.
Takže, teď je 21.39, skoro 21:45. Já teď jdu točit jeden z posledních záběrů. Skoro poslední záběry, protože ještě musím zítra natočit jednu věc. To takovou, možná se to může brát jako trošku podvádění, ale já jsem tam potřeboval jeden záběr, který není uvnitř mýho bytu. A protože nesmím opustit ten byt, tak se z toho vylžu tím, že to natočím před zeleným plátnem. Takže zítra ještě si nastavím zelený plátno a natočím si něco před zeleným plátnem. Což by se mohlo brát jako podvádění, ale ty pravidla jsem si nastavoval sám, takže já si to promenu. Jinak jako už to tady mám celý přeškrtaný a měl bych mít všechno. No a vrhnu se na to zase zítra ráno, takže si přivstanu, ať to do těch 4 všechno stihnu. Tak vás opět zdravím. Už je 7. další den. Je nějakých 10 ráno. Já jsem tak od 8 pod rána dotáčel ještě nějaký věci. Dokonce jsem musel něco i přetáčet, protože jsem pokoukal na ty záběry, co jsem natočil včera, a ne všechno bylo úplně dobrý. Asi 3 záběry jsem musel přetočit. To jsem udělal. Mám vlastně všechno natočený, kromě toho green screenu, takže ten jdu teď připravit. Jakmile natočím green screen, tak mám pocit, že už je to všechno. A jediný způsob, jak to stihnu, je, že tady nebudu kecat a půjdu do toho. Takže jdu točit. Takže máme 11 hodin. V počítači mám přetažený všechny záběry, což znamená, že si můžeme odškrtnout 3. bod natáčení a můžeme se vrhnout na poslední bod střih, který bude vlastně asi náročnější než natáčení to nebude, ale náročný to bude taky. Takže do toho se jdu vrhnout, ať to do těch 4 stihnu. Jo, jdeme stříhat. Tak jo, můžu s úlevou říct, že mám hotovo. Je nějakých 15-20, což znamená, že mám pořád asi tak 40 minut k dobru. A přiznám se jenom, že jsem si ještě maličko poupravil pravidla. A to tak, že jsem do těch 24 hodin nezapočítal finální barevnou korekci a grading. Což vím, že by zabralo tolik času, že bych to do těch 4 nestihl, ale vím, že když tohle pominu, tak mám hudbu, efekty, zvuk, střih, všechno hotový. Tohle je jen takový ten finální krok, který teda jako změní hodně. Udělá to fakt dost, ale řekl jsem si, že ten si sám sobě prominu, takže můžu s klidem říct, že jsem to za 24 hodin stihl vymyslet, natočit, sestříhat, bez teda toho gradingu. A vy se teda můžete těšit zítra večer na ten finální krátký film. No, a na závěr bych asi jenom řekl to, že pokud taky rádi točíte, tak si tu výzvu vyzkoušejte taky doma, protože jsme všichni teď v karanténě, máme všichni k dispozici jenom náš domov, tak pokud taky točíte, vyzkoušejte si to, natočte si něco, ať zůstaneme kreativní a pořád něco vytváříme, i pokud jsme takhle zavření doma. Tak jo, mějte se fajn, zítra se uvidíme s tím finálním krátkým filmem, a potom se uvidíme zase u nějakých dalších videí. Tak se mějte hezky a zase někdy. Čau!